Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 49. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft a já tenhle ten díl už natáčím po druhý, už jsem 49. díl natočený měl, ale bylo to pohodička, 30 minut, všechno v pohodě, ale zjistil jsem, že se mi nenahrál zvuk, takže jsem to smazal ten video soubor a rozhodl jsem se, že to pojedu znova, ale nebudu už dělat to, co jsem dělal v minulém díle, či já vám to řeknu, byl jsem tady v Megatejze těžit dřevo, ty velký stromy, takže vám můžu ukázat, kolik jsem to natěžil. No, to byla první část dílu, pak zrovna vyšlo to, že tady jsme dotěžili, že byla noc, takže jsem šel hantit příšery, malinko jsem tady pozabíjel, tady na tej pláni jsem pozabíjel pár skeletonů, creepů, zombíků, no. Pak jsem se byl podívat do zombie farmy, vzal jsem si tam zbytek sněhového masa, co jsem měl v truhle a s tím vesničanem, co nabízel zatchnilý maso emeraldy, jsem jich sebe obchodoval 3 emeraldy další. Pak to byla druhá část dílu. No a pak, jelikož jsem byl ještě pořád někde na 20 minutách a nechtěl jsem to ukončit, tak jsem byl opravovat v endu look. Takže mám opravený ten look s tím power. A já nevím, co to všechno je, prostě s tím, se kterým jsem zabíjel draka. Mám ho opravený. No, já vám ukážu, kolik jsem to natěžil. Tiger dřevo, takže bylo to nějak. Jsem pocačili, tohleto jsem natěžil, no, bylo to asi 6,5 staků toho surového dřeva, bylo to fakt, šlo to fakt dobře. No, můžu ukázat tady to, jednou tam bych tam nespadl železo, čili jsem železo bohatší, tady mám ty 3 emeraldy, který jsem vyobchodoval. Jo, došel mi chleba, takže si musím udělat další chleba. Jdu dole, takže uděláme. Na 2, 3, takže mám další stack. No, že jsem to a pak ke konci dílu jsme si tam opravili ten look. Bylo to výborně, stack chleba. Mrknu se na farmu, jak je vyrostla. Ukážu vám ten look, že ho mám tam vážně opravený. Že mi někdo bílý fanoušek poradil v komentářích, strašně moc děkuju, že look se dá v kovadlině opravit dalším lookem, takže jsem to udělal. Stálo to nějak teda 30 levů, ale bylo to v pohodě. Musel jsem to teda opravovat dvakrát, že jsem ho chtěl mít kompletně opravený. Nejenom z půlky, jako mě to nabízelo při jednom kuna, tady to ještě ani vyrostlí. No tak musím doufat, že mi to tady, že mi to stihne vyrůst, než mi dojde chleba. Jinak jsem bez jídla. No, mám ještě nějaký brambory a pak mám ještě tak Fenderman farm, je to jako vím. Tak jo, portnu se nahoru, ukážu vám ten look, jak mám opravený. Au. Tam to mám vlastně nižší, takže tam je bylo vlastně drefovat. Jo, tak je tak. Když se to dá, budeme ukázat ten look, myslím, že je tu. Jo, tady vidíte, kompletně opravený, čili je plný. Jsi jsou hodný, seděj. A v dnešním díle se budeme věnovat, já jsem hnedka mrknu a řeknu vám to. Jak dneska máme 7. listopadu. 11 hodin dopoledne, já si ještě pustím stovky, jsem zapomněl, takže dobrý, stovky běží a co uděláme, dneska bysem udělal. Koně, netuším, co jsme dneska mohli udělat. To tam je, jo, to je ovce z mám koupe. To si říkal, co tam je bílýho. Dneska jsem zkusil zvětšit farmu na obilí. Přece jenom, jako padá toho dost, mám vždycky 300 toho vítu, ale přece jenom hodilo by se to mi trošku větší, aby toho bylo malinko víc, takže na to se dneska vrhneme, či já si skočím pro dřevo a chováme ten design a chtěl bych to, kolik tam mám teďka vlastně pater? 2 patra. Bych to chtěl udělat aspoň 7patrový teďka, aby to bylo. Dojím se. Chtěl bych aspoň těch 7 pater, aby to mělo teďka. Čili to znamená dalších 5 pater nahoru. Takovejhle. Design zachováme, takže já si vezmu dřevo. Počkejte, čili budu potřebovat rozhodně břízu, to si vezmu takhle ten stát. A půl. A počkejte, si přerovnám takhle. A smrky, jak budu potřeba hodně. Čili dosadně tak, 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 tak.
Tak, hodíme cedulku. Hop. A jdem nahoru. A jdem to udělat. Je pravda, že už jsem to teďka docela dlouho odkládal a to jídla za stolik ještě nemám, takže se na to brhneme. Tak, pojď. Zapojení asi udělám zase za kamerou, to už je samozřejmost, počkejte. Víš, musím sem, aby jsem tam viděl nahoru. Já jsem doplnil, tady vlastně nemám schody. Tak, lajka. Hop. Já jsem to přehodil. Dobrý. Jsem tu. Takže odstraníme torčky. A to si se hnedka vezmeme. A čtorčky se hodí a tady to pak musí ještě nějak poupravit, to už s tím vyhrál za kamerou. Aby to nějak vypadalo. Dneska bych to chtěl jenom udělat takhle tu kostru toho. Já vlastně mu musím zničit všechno tady to dřevo, teďka co tu mám. Co? Budu muset, no. On je torčky máme zničený. A ještě tady mám ten design řešený, jasně tak. Počkejte, já se musím odpuchnout. Je, já se tady nedostanu. Tady to už si spavíme i rovnou takhle. Tohle je kluč. Jak já to tady mám řešený, jasně, čili musím zničit tady to dřevo. A rozumím, jak potom nechce šlapat. No, dobrý, přežilo to. A jak já to mám tady od toho, čili tady odsaď to zničit. Čili tady to kompletně zničíme teďka. A budeme potom stavit nahoru. Jo, a tady to je nahoru ještě vlastně, že mi nevyšel tenkrát voda, já si pamatuju se. Vzpomínám si, jak to tady vypadalo tenkrát. Jo, a tu výtvornu jsem taky už stavil docela dávno. Už taky tak ten, ty 2-3 měsíce budou, protože to ještě někde z července ta farma. A mě se ten design takhle líbí, zamlouvá se mi ta farma, ničemu mě tady nevadí, hodí se sem. Jsem tady na ní zvyklý, jak nevím, proč bych se měl přesouvat, jo, to tady prostě většíme, malý, když to bude ještě víc do výšky a tady se někdo zničil blbý dřevo. Je! Ne! Ne, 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 ne! Sakra! Jsem se překlik, kde byl ní vysklik? Ach jo, ale se v tom ještě zasadím, jak to roste. Kolik toho mám? Doufám, že to vyjde. Ach jo, tyjo, to je zase fail tady to. No nic, tak to máte aspoň s failem. A bude noc, to se mi nelíbí. No tak jsem by se teoreticky neměl nic dostat, jako. No, ale ještě měl nic semínka, co mi ukáž. No to někdo půjde semínka, no konečně. No a ještě jedno, ach tak no. To jedno teďka nechám. Jo, to bylo zase. Děláme hop. Výborně. Tak máme ještě dřevo. Tak. A jdem se portnout nahoru a jdem to zvětšit. Já nemám hlínu. Tak si ještě skočím pro hlínu. Hop. Výborně. A jdem ještě skočit pro hlínu, meč do ruky, věďka to bude docela zajímavý ještě. No a tady to mám větší části už osvícení, takže to je v pohodě. Ale přece jenom. Jistota je jistota. Nepříjemný zvuk teďka. A nevěstí nic dobrýho zvuk. A to se nic nebylo za teďka. A potřebuju hlínu, potřebuju mraky hlíny. Takže si vezmu mraky hlíny. Vezmu si všechno. Klidně mobilí. Dobrý. Já mám ještě to schmílý maso, čili to jsem tak mohl vyobchodovat bez jenom schmílý maso, k ničemu. Prase! Teď doufám, že mi tam nic neodpráskne a bude to dobrý. O, vhodem perlu. Hop! Na střechu, dobrý. Jej, tady by se to měl taky osvítit, co? Enderman! A on jde po mně? Jo, jak chceš na tom hochu? Já, on je ukradl hlínu. Ale si jsem za mnou portné a jsem mrtvý. Zombík. Jak se sem dostal zombík? To nám je creeper. Jo, tady to ještě teďka bude jenom stýnu, že teďka. Hop, já jsem se teďka hezky vyhnul, což je dobrý. Břízu. A kolik, že to mám vysoký takhle, to patro každý. Jeden, dva, tři, čtyři. 4 a krát 5, čili to je 21, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, to je vysoký asi, 17, 18, 19, 20, ty vyko. Jo, to bylo ještě sranda. Teď se zabiju, když skočím dolů, co? No tak, teoreticky jsem nemusel, má Federfolin. A dobiju si srdíčko. A meč do ruky, ježiš, jak mi by se teďka hodil luk. A on jde pryč, takže to je dobrý. Já jsem tam dole udělal quick drop. Tak teď se uvidí. Když tak nemám co ztratit, tohle byli nemám zas takový, a on tady v pohodě. Kde je ten zombík, já bych ho rád zabil. On se despawnu. Já. Zkusíme na ní jít. A ne, jaká chci stavět, teď si tady chci udělat ten quick drop rychle. Jau! Hajzo, jak na mě přišel ze zadu, ne? No a teď po mě půjdou všichni, no to je výborný. Jo, tady je ten můj orientační bod na stranu, ten si pamatuju. A dobrý, zatím po mně nejde, kde mám ten sloup tu. Čili dají ten quick drop. Joj, to je hodně rychlej. Pojď, pojď, nahoru. To by mělo stačit. Jedna, dvě, zombík jde, zombík si jde pro tebe, ale teďka umře. S Bohem. Výborně. Jdeme na další soup, zase 20. Že se oxid vodu, já nemám vodu. Enderman. A je, jsem mrtvej. Bože, jak já jsem mrtvej. Už za něj vrknu. Creeper. Ten se mi tu nelíbí. A co já jdu? 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a co dělat? Já vlastně můžu jít podle toho. Ježiš, to je vysoký jak cip. To tady byl můj panelák, ne? To ani nevím, jestli mě potom vyjde hlína. Je, creeper na střeše. A jo, kurva, to se mě osvítí stejně jako tamhle to. Já vlastně zapomněl, že již tam nemám schodit, že se na tom budou spawnovat. Oj, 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 to není dobrý. O, to jsem toho hodně přehnal. Já jsem zapomněl sledovat, jsem koukal po creeperech, jsem tam. Nebo ještě. A to se uvidí. Oj, oj, oj. Čekejte, jak měl jsem stack. Neměl jsem stack. Kolik jsem měl sakra? Dva je. Už jediný, já tady vlastně. To vždycky, když jsem tam měl být, tak já to zkusím spojit. Třeba, mám to tak, ne? Jsem spojený, teď je lag. Teď jsou lagy. Teď mám lagy, jsem srovnal. No to asi bude tím, že teďka aplauduju třetí díl naší série se Zekirem, takže jak jsme byli v tom nedru, takže to jsme natáčeli včera, takže to bylo asi tím ty lagy. Tam je Pavel, ten jestli mě schodí, tak jsem mrtvý. Že při mým štěstí by mě schodil tamhle dozadu na ty, na to obilí moje. Přesně jsem to trefil, dobře. Ježiš, já tady mám strach v té vejce. Ale creeper se despawnul, tak to je dobrý. Tak to tam rychle skočím ještě o svíti, počkejte. Tamhle toho schodím dolů, ten mě tam vadit nebude. Pojď! Ne, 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 dobře, ne, ne, ne. Umři! Kurva. To jsem přesně čekal. No a štěstí to nic nespůsobilo. Je dobrý, že nerozbil to sklo, kurňa. Víte jo. Teďka dřevo. Dřevo, ale... Dneska se mi to vůbec nedaří. Já to jsem přehodil. No možná ne. Nepřehodil. Víš málem, ale nepřehodil. Tak kde je ta díra tu? Štěstí to neodbouchnul tolik. Takže to je ještě docela dobrý. Čekal jsem, že to dopadne hůř. Ty já mu vůbec nešel hitovat, to je jako včera, když jsem natáčel, taky nešli vůbec ty monstra hitovat. Svítí takhle nějak, jsem naplácal ty točky, vůbec to nebudu teďka řešit, i za nic se budu věnovat někdy jindy. Tady nemusí být tak blízko sobě, chci jenom těch torčí ještě tolik nemám. Tu dáme torč, tu dáme torč, tady dáme torč dolů, tady bychom mohli jednu dát, tu bychom mohli dát. Tady je to takový tmavý ještě. Ještě někde. Tady. Tak to. Půjdu dát pryč. Tak jo.
tady to osvítíme. To by nemohlo být dobrý, ne? Takhle, já se portu zpátky na střechu. Já měl jsem stále, že to ten creepy tá zničí víc jako. Ale zombík. Jde po mně, nejde. Jej, pavouk! Já se vždycky tak leknu, kurňa, tohle mě nedělejte, sluně malý. No, teď už jde po mně, počkejte, já mu uteču. Já mu uteču do vejšky. Hácha. Ha. Ne, on mě pošlape obilí, ne. To tam dělá? Jo, on tam na mě takhle čeká, sledujte ho. On je svině totiž. A. Nebudeš už dlouho žít. Vejška? Čerka už tam jsem, ne? Ale, nádherný východ slunce nad horama. Čekejte, to si udělám screen a mám miniaturu do videa. Level 2. Dobrý, máme miniaturu do videa, vidím se. Tady už mám klid. No jak kouká na ten východ slunce, už asi ví, že teď už umře. Brzo. A on tady má vodu, sakra, jestli bude chytrý, tak půjde do té vody a neskončí. Tak jo. Jako uděláme další řádek, uvidíme, jak to bude vypadat. Tak za něj možná nejdřív postavit ty poučky, abych věděl, jestli mě to vyjde. No a to ještě jak si s nimi hraju za kamerou už. Nádherně, zase mě to vyšlo. Už hoří. A já bych tady nedával, tak nedostával takový damage, tak to hezky takhle odchčiju. Tak, a jsme tu. A jenom půl srdíčka. To jdem nahoru. Ježiš, to jsme pysli, to ne. To budou pysli, tyjo, to budou na materiálech. To jsem tam asi o jeden přepísk, co? Zkusíme takhle a teď to zkusíme spojit. Snad to vyjde. Je to bude zbytečná škoda dřeva. Kaš? Nádherně jsem to trefil, až si půjdu se shiftem. A já odsaď je taky dobrý výhled, to je docela extrémní věže, akorát že z jiného pohledu. A já to taky není špatný, já tam to vypadalo docela zajímavé, ty moje vodopály, co jsem tenkrát stavil za kamerou. No nevím, jestli jsem mi to vlastně díl nesmazal tenkrát. Já s tím mám furt nějaký problémy s těmi videy. Buď to se mi smaže díl, nebo se mi nenahraje zvuk. Takže já už v podstatě nevím, co jsem stavil na kameře a co ne. Třeba vím, že tady to jsem tenkrát stavěl, ale jsem to video smazal, tady ten přístřiček, to si pamatuju. Pak, co ještě? Pak zvířata vím, že jsem tahal za kamerou, to si pamatuju, že to bylo za kamerou a ty vodopády nevím, jestli jsem dělal že jsem to natáčel a smazal jsem mi video, nebo jak to bylo tenkrát. Jo, tady musím vrátit dřevo, co? Já prší. A tady sněží, jo, tak to je výborný. Ale je zajímavý, že třeba tady prší a tady sněží a přitom je to ve stejné vejšce. To samý třeba tady to, ten sloup. Nebo tamhle to. A jak tady mám tam takový sloupy? Neuvidím, jestli tam sněží nebo prší. Celkem mi přijde, že jsem tady takový vysoko takovým vysokým postavení. A je ta farma, to nevím, jestli tady teďka nebude takhle hystit. Co jsem to spíš neměl udělat do podzemí. Jaj. Tady to vlastně ještě musím zastavit, čili tady to dřevo mělo zůstat. Já, co to je, kurňa? Tady to musím nechat. Teď to udělám potom. Teďka hlavně chci mi tady ten obvod teprve. Hop. Já nemám sklo. Proč já mám vždycky takovou smůlu? No, jen tak to pojistím sem. A tohle udělám, až to budu sklízet. A... Tyjo, dneska se mi vůbec nedaří. Teď doufám, že mi tady za rohem bouchne creeper a budu hrozně šťastný. Já teďka nevím, kolik toho skla mám. Kolik mám toho skla? Už dole sklo nahoře. No, kurňa, to mě ani nevyjde sklo do prčic. To udělám tak dvě patra tady s tím. Ani ne.
Ježiš, to mě je vysoký jak chcip. Ojojoj, už to vidím, tyjo. Je, já tady to skoro taky, tyjo. Nepoužívám málo. Pojď na to. Výborně. Teďka jak to mám? Dva řádky skla? Jo. Stejně to budu muset udělat za kamerou, s tím počítám, ale... Jak je co nejvíce nejradši na kameru. A mi pak zase nějaký chytráci napsali, že cheatuju a že to hraju, že to stavím v krátu, ty stavby. Já to přeskoču. Já jsem si říkal, jak nepoužívám vůbec perly, sakra. A dneska už jsem jich vypoužíval přes tak. V podstatě, když jsem měl nějak 16 a 9, no, teďka mám jenom 6 posledních. Jo, a tady mám skoro taky? Tak jo. Počkejte, tady to dřevo má být nebo nemá být? To je? Tady dřevo... Nemá být, tady to. Čili tady ten řádek podkopu. A měl jsem je podkopu blok pod sebou, když tam je voda, takže by se mi nic nestalo. A tady sklo. Mám si uktač? Mám si uktač. Počkejte. Tady byli tam ven, čili až tady bude to sklo, ne? Nebo jak to tam mám dole řešení? Jo, a tam mám takhle mezeru, jasně. Čili... Takhle... Hop! Teďka to tady jenom vyplní to normálně, jako jindy. Jo, prostě tam bude mezera. To už je došlo svak, typiko. Jo, takhle... A jak se tam mám dole řešení s mezerama? Takhle nahoře, ukáž. Jo, dřevo, čili to je dřevo zase. Počkejte, tady už dřevo? A jo, to už je další patro. Čili tady zase naskládáme takhle dřevo. A, mě chytnu žebřík. A žebřík, na bok. Jo, jo, parkour. Tak to. Jsem se že mi stačí zase roh. No ale to vůbec nebude sranda s tím materiálem, sakra. Počkejte, já to chci mít. To, nebo bok bude můj. Teď si vezmu. A dřeva za stolik nemám. Mám jenom ho. Kde? Tu asi. Potřebujeme tady to, aby to bude za chvilku a budu další místo v inventáři. Ale co mě rejtuje, že prší. Doufám, že vám to nevadí, já mám teda zvuky vypnutý dešky, takže to by vadit nemělo. Takže to máme. Čili to je druhý patro. Jaj, tamhle to sklo nebude, tam budou pysny. Ježíš, to jsou faily dneska. A to jsem chtěl jít ještě teďka potom točit, nervuju se. Tak to nevím, jestli by to dál nebo jeden z největších failů. To nervuju se teďka. A nevím, jestli to tam budu točit, to nervuju se. Jo, tady budou pysny, dobře. Uf, a tady bude další sklo, ne? Pokud to nebude, to dáme pak na downgrowstone, to už udělám za kamerou všechno. Tady bude další sklo jako další patro. Je, já jsem zvědavý, kolik toho bude. Je, to bude potom materiál z toho. Já doufám. To by pak mělo být docela dost, ne? Tak jo. Jo, on z toho ani musí skákat, to stačí sejt. Je, já mě nevím, stačí sklo, sakra. Spak budu set. Vrátit za kamerou to sklo. No, mnou je stejně nahrané 20 minut, takže... Jo, tady vlastně to sklo nebude, to by byl zase fail. Takže tady doplní ten jeden řádek. Aha, tak jo, další dřevo. Čekejte, tady zase to sklo nebude. Počkejte, tady to musím odbourat, ještě že mám ten siuktač. Je! Říkám ještě, že mám ten siuktač a kopu to sekerkou, na který není. Jojoj, to jsou dneska fejly, to jsou dneska fejly, jo. Já ježiš, to dva hejtu. Další dřevo. A dřevo starost nemám, dřeva mám dost. Je, jak to udělám tady? Čekejte, mě nenapadlo. Musím si jít takhle. Teda doufám, že tam mám pod těma pysnama dvě místa. Jo, tady to nezjistím do prčic.
No nic, tak jdeme, obejdeme si to nahoru. A jak já to tady mám s těma písnama řešený, sakra, to vůbec nepamatuju, to už je doba, co jsem to skladal. Jo. Tu je řádek dřeva. Proč je tu řádek dřeva? Počkej, kde je voda? Voda je pod zatím? Je, já si to už vůbec nepamatuju, kurně, jak jsem to stavěl do prčnice. No a teď se navíc ještě nedostal nahoru, no to je výborný. Počkej. Počkejte. Tam. Výborně, a já jsem koukám skoro mrtvé. 4 srdíčka poslední. Další skok. Jo, a to mě vůbec nevíde to skok. Já jsem si říkal, že s ním udělám tak 2-3 patra a to třetí už ani nedodělám. Jo, tak to budu rád, když s tím dodělám ještě tady ty dva řádky s tím skokem. Možná ani to ne. Já i to mě vůbec nevíde to skok, kurňa, to je možná mohli těžit skok. 4, to pak nepočítám, že ještě tady to musím udělat sklem. Jestli to chci mít ve stejným stylu. Jo? Pak, tady musím udělat sklo na tu vodu, ježíš, to ještě bude sklo. Ve písku. A to vypadá takhle zajímavé, koukat dolů, jak prší. No nic, kurňa, už nemám materiál vůbec. A skoro se mi teďka i těžit nechce. Teďka skočím vyspat, že koukám, že už tam zapadá sluníčko, on zároveň přestane pršet. Jsem v střeše, dolů. Tak jo, spím se. A uvidím. Ráno moudřejší večera. A je pravda, že tady ta výtforma, že to je taky už projekt, který jsem už poměrně dlouho odkládal, to se musí nechat. Výborně, teď už je, když to je vysoký, já se na to musím vykládat rozhodně, jak to vůbec bude vypadat. A vezmu si nový perly. Páč, tady ty mě hodně rychle už dojdou. Takže ender chesta. Tady jich je ještě dost. A já jsem úplně zapomněl pokládat tam tu hlínu, co? Já se když skočím mrknout na rozhlednu, jak to bude vypadat, ukáž. Hop, prosím tref se, ne, zas málo. Já se nikdy netrefím na tu plošinu. Ale mrkneme se až na tu horní. Možná i na chvilku bude často už ukončit. Těsně. Jaj, to bude vysoký. Takhle ze zhora, no, no, ty jo. Já se bojím, aby jsem se tady teďka neskazil. Jo, teďka se mi dařilo, že to jsem všechno jakž tak seděl ty moje stavby a teď se bojím, aby jsem to neskazil. Že tady postavím takovýhle panelák vysoký. Jest, já jsem to přece jenom neměl udělat do podzemí. A nevím, jestli mám tam v podzemí nějaký místo, aby no. No nic, no. Plať perlu. Zkusíme položit aspoň ještě teďka drte hlíny ve zbytku času. Máme hráno 25 minut. Zhruba 26, že jsem to nezapnul hnedka ty stopky. A jo, a tu musíme položit hlínu a tady jsem si samozřejmě zapomněl. A to je jedno hlínu. A tady zase dřevo nemám, tady bude přímo zapisný. Tak já nevím. Počkej, je takhle, tady to pak vlastně půjde o jedno níž, co? Já tady si zruším goldstone. To není dobrý. To tak tím malinko nepočítá. A co, tak snad to vadit nebude. Tak, tady zůstane jedna mezera, jasně. Teď to zaplníme. Jej, to mám tady dát hodně divně řešený, teďka jak na to tady koukám, tady mám hodně divně řešený. A ty goldstone pak musím nějak na přehodit, aby tady bylo světlo. Vy tady potom bude tma jak cip, tady v tom políčku. Já se nedostanu nahoru, no výborně. Já říkám, teďka to je prostě díl plný failu. Tady to dělám. Hlínu. Jo, tady to s tím bude ještě sranda, s těmi bowstony. Ne, já jsem to neskočil.
Mě to vlastně skočilo. Ještě jak je to tady? Počkejte, není to zase jedno posunutí? Ne, tady to ještě bude, ta hlína, tady na tom budou cedulky, jasně. Jo, cedulky, no tak to je taky koukáme dostatkový zboží už, nad tím teďka tak přemýšlím. Zběru, mám tam vlastně nějak 10 cedulek poslední. Počkejte, takže tady je zase hlína. Tak se musím soustředit. To nerad bych to přestavoval. Když je mi jasný, že to asi byl fail, takže to bude, protože měl nějaký pěkný fail, takže to bude muset celý přestavit, tak mi to je jasný. Takže znáš na to dneska stane. Jo, a tady pak se to osvětlení vyřešit nějak. A hlíny to co žere taky mrtě, já se bych hlavně ještě vyšel vůbec hlína. No a když tak jsem potom můžu dát trávu. Ty grass boxy, co mám. Bude zadit ve mě, ale když se okopé, by z toho stejně měla být ta hlína divná. Výborně, na vší máme patro. Hop, zase jsem to neskočil do prdele. Nikdy to skočím nádherně, já teďka vůbec. Jo, a tady nemám ani žebřík, no tak. Čekejte, hop, výborně, další patro. Udělám tady tu hlínu a už to pro dnešek ukončím. Ač máme už stejně nahráno nějak kolem 30 minut, na stopkách mám 8:20. A jak říkám, nezapnu jsem ty stopky hnedka, zapnu jsem je až po chvilce, takže... A to bude on co víc nahraný. No se to nezdá, ale tady na tu taky padne vrtě staků té hlíny, jsem si myslel, jak mám hodně hlíny, no. A už pomalu malou z posledního. To. Hlavně to máme. A pojď skoč to, prosím skoč to, musím být takhle úplně na kraji. Kurva. Jo, to jsme měli. Tady to už všechno máme. Jo. Jo, ale vypadá to podobně, takže to je snad dobrý. Snad jsem tady to aspoň nepofejlil. Jo, nám to vzadu budou ty pysny, voda, no to ještě budu muset vyřešit. Redstone zapojení, no tak to bude vůbec něco. A to teďka dělám za kameru. Možná se na to vrhnu hnedka teďka, jak mě vypnu nahrávání. Uvidím. Jo, perly. Jo, tu vodu si nabrat ještě. Myslím, že se tam vypotřebovala, teď asi bouknu ten krák creeper, nevím. Vodu potřebuju. Jdu jsem si tam vypotřeboval, stejně teďka už ten quick drop nepoužívám. Dobrý, proudy to nevznikly. Takže na support nějak, doufám, že aspoň poblíž. Ten někal, že se netrefí, pojď, hop. Výborně, jsme tu. Jaj, to... Já to pak bude vypadat, víš, teďka tam ta hlína vypadá hrozně divně. Teďka na tom nic neroste. A ty glowstony. Ty jo, to musím se posunout o jedno níž, ty glowstony koukám. No, ještě toho bude hodně moc. Mám to pak přehodím ty glowstony, třeba o jedno. Nevím, to už si s ním vyhrál teďka za kamerou. A... Tak jo, já to teda pro dnešek ukončím, na stopkách tady mám 30 minut, vy tam teďka máte asi dva přehrávači 31 nebo 32, ale to není důležitý, já už to teda pro dnešek ukončím, děkuju vám za sklidnutí, doufám, že se vám to, co jsme tady dneska postavili, líbilo, a když ne, tak doufám, že se vám aspoň líbily ty moje faily tady, co jsem tady tropil dneska, by to fakt bylo hodně těch failů, no a já už to teda pro dnešek ukončím, říkám, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se vám líbila i dnešní činnost a zase někdy. Ahoj.